Tak się jedź. Dziękujemy Ježíšku! Děkujeme za dárky! Moc, moc, moc děkujeme! A příští rok se těšíme na další, že jo? Ano! Ano! No to je ohromný. Ano, krásný, krásný. Ježíšek to slyšel. Hezky si poděkovala. Ten už skládá dárky na příští rok. Určitě. Já se vaříš. Ty děláš všechno možný, Elinko. Ale hlavně se napij vodičky, už se zase dlouho nepila. A mamka se dívá, mamka to kontroluje. Tam máš vodičku. Na zdraví. No, další na zdraví. Elinko, tak se napij. A třeba bychom mohli ještě na závěr zaspívat Živio Ježíškovi.